Čekinko, pojďme. Čeký. Pojďme, Čekuško. Tak ho zavolej, nebo já nevím. Já mu zavolám. Čekinko, pojď. Pojďme. No, no pojďme. No pojďme, jdeme. No honem. Hele, tady bylo fakt práce, vidíš ty stopy. No pojďme. Čekuško. Pojďme. Krtku. A ještě nesla kobru. Čeký. Může tam taky Jdeme. být. Čekuško. Nedráví tam ten klacek. Nechceš jít domů. Může tam taky být. Kde? No v téhle. V té katarasty je. No, ještě tam mám, jo. Jdeme, Čekuško. Tak pojďme. Čeký, pojďme. Pojďme domů. No jo, ale je to jogging, ano.